Bývalý veterán. Jste propuštěn. Sa stane svědkem zločinu. Teraz. Budem potřebovat rukojmí. Tí, ktorí ho obrali o všetko. Žádné! Mají rukojmí. Je doma žena. Zažijú jeho pomstu. Jeden muž je ako armáda. Přišel ten její marinák. A nik ho nezastaví. Chápu jako Terminál. Wrestlingová megahviezda John Cena. Vojak. Dnes o 20:30 na Pluske.